Takže to zase. A to tam už nejde. Nebudeš píštět? Ne, už nebudeš píštět. Jsem tě chtěla to? Chtěla tě natočit. A kameru, tam je tam. Tak mechanický kouzlo bych nevyčaroval nic. No, a ještě. No, ještě. Co? No. Dala tam ten stabilizátor. Ještě. Kecko malé. No pojď, něco nám ještě povykládej. No, já se těším, až... No, protože se tam ty ruky. To je všecko? To je všecko? Co? No, ještě nám pověš něco. Mila. Teda. No teda. Povídáš. Ty tady napovídáš.